Prosím tě, můžeš si vyndat ten prst z pusy, není ti nic rozumět. Říkám, že se mi začal strašně kejvat zub dole. Ty vole. No tak to je dobrá zpráva, konečně první zub. Úplně se vykla. To nic není, prosím tě, jenom si s ním trochu hraj, on se za chvíli vyvyklá a vypadne sám. Jo. Prosím tě, jak vyvyklat, jak vypadne, běž a tady mi podej kombinačky normálně, já ti ho vyndám. A nebo ne, počkej, já vemu provázek, normálně tě ho uvážím okolo zubu a já prasknu dveřma, to bude rychlejší. Mami. No já nevím. Prosím tě, co je? Co řvej, jsi snad chlap? Ne, nekoukej na mamku a běž pro ten provázek, dělej. Když já nevím. Běž. Jo, jdu pro ní. Tady budeš chodit týden s vyvykleným zubem, ne? Tati, já se bojím. David, já ti říkám, přestaň řvát, nebo ti k tomu dám důvod. Za chvíli ani nebudeš vědět, že jsi tam nějaký zub měl, otevři tu pusu. Tak 3, 2, 1. No, a je hotovo, ani to nebolelo. Ježíši Kriste.